Čaute lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa ze hry Pokémon GO. Právě jsem dorazil vlakem a jo, dneska jsem popravdě ani moc nevěděl, kde budu, takže jsem nedělal žádný extra velký sraz nebo něco. Další community day uděláme pořádnej, ale teďka jak bylo plno školy, plus jsem ještě měl takový, nebo furt ještě chodím po doktorech, takže prostě všechno se tak nakupilo, že jsem to nestíhal, takže dneska jsem nakonec dorazil do Šumperko za Valčou, kde budeme chytat na Community Day. A jo, jdeme se teda užít Community Day s Larvitarem, tak vyrážíme chytat a hnedka tady, myslím, máme raid na nádraží, kde jsme se domluvili s lidma, takže jdeme na to. OK, tak hnedka před nádražím, plno lidí, jsem rád, že počkali ještě jednou, díky, pokud se díváte i tenhle video. Kyogre, Raid, může být i Shiny, máme rozdělené dvě skupinky, tak jdem na to. OK, tak Kyogre celkem rychle dole, Shiny teda nemám a nemám ani nějak extra dobrýho, protože testuji nějaký 2300, nevím přesně, když tak sem kadám, ale první skupinka teda nikdo Shiny, druhá skupinka až teď začíná, tak uvidíme, jestli bude někdo Shiny tam. Tak jo, Kyogre chycenej, jezdí tady auta, tak nevím, jestli mě bude slyšet, ale mám ho really strong. Nicméně ještě předtím, event už nám teda začal, já jsem dojížděl teda chvilku po 11, ještě měl dokonce zpoždění, takže event už trvá lehce přes půl hodinky, takže vyrážím chytat larvy tady už teď, ale dva jsem chytl už v Postřelmově, kde jsem zapl Pokémony a nebyl teda žádný shiny, ale oba dva byly bez toho, což je hustý a teďka, když se kouknu, tak, je tady na ně počasí, což je hustý, a tady rovnou jsou dva, tak se kouknem. Musím rychle proklikat oba dva, protože možná jeden může být na luru a nemusel by tady zůstat do té doby, než chytnu toho prvního. OK, tak ani jeden shiny není. A tenhle je nižší. No vidíte, ten druhý už je pryč a byl 600 něco zrovna, to je škoda, tak možná by mohl být dobrý, ale hlavní je, že jsme je stihli proklikat oba dva. Tak, no, tam teda byly dva best of a jo, my vyrážíme do parku chytat. Lidi, ještě jedna věc, která se stala, než jsme šli na ten raid. Tak Valča na mě čekala na nádraží, že jo? Čau, Vali. Čau. A říkala, ať se podívám do jejich Pokémonu. Tak teďka už to můžete vidět. Čtyřikrát. Shiny Larvitar. A dokonce Shiny Shellder, jenom za tu cestu, prostě co šla z domu na nádraží. Tak to poklikala. Jo. Prostě. Přesně. Jako, já ještě nemám ani jednoho Shiny Larvitara, protože samozřejmě zatím se jich naklikal tak do 10, ale dokonce i Shiny Shellder jako dost hustý. Tak jo, vyrážíme teda směr do centra Šumperku a jdeme tam chytat a doufejme, že teda Shiny ještě popadají, tak jdem na to. OK lidi, zapl jsem teda Lucky Egg, Star Piece i Incense a teďka jsem vám tady točil vlastně celou cestu, co jsme šli. Měl jsem zapnout nahrávání na telefonu, tak vám to když tak dám zrychleně, ale žádnej Shiny nepadl, takže škoda, ale bylo jich celkem dost, ale dívejte, jako fakt se tady spavnuje hodně. A navíc, teďka si to ukážem tady po tom Larvitarovi, 457. A chytli jsme tam jednoho best of, který byl nějakých 780, myslím, a měl dva staty na 13 nebo 14. Není to nic extra, ale power up měl už za 7000, což je dost, takže když tak ho potom použijem. Já jsem si navíc včera počítal IVčka, trošku si i dělal místo v Pokémonech. Pokébalu teda moc nemám, ale dělal jsem si místo v Pokémonech a nějaký Larvitary 89% mám, myslím, max. Já jsem nakonec ty 10 kilometrovky nevychodil, protože jak jsem říkal, prostě bylo toho moc, ale ani jsem si říkal, že to tam snad nebude, jestli potom vychodím 9-10 kilometrovek někdy prostě později, až ty 10 kilometrovky budou padat a bude tam Larvitar třeba 96% IV a víc, tak asi si budu trošku zanadávat, ale jo, aspoň doufám, že byste je vychodili a snad jste tam nějaký dobrý Larvitar měli a dívejte, to fakt dneska dám, jo, dobře, takže tak no, necelých 30 000 expu, dneska překonáme další level, další milník, no a pak nás čeká ta nejtěžší část. Tak pokračujeme dále, tady těch spawnů fakt hodně, já jdu teda spíš teďka chytat fakt jenom, co můžou být shiny a protáčet pokestopy, protože těch pokebolů nemám moc. OK, tak jdeme tady po těch pokestopech dál až tam nahoru. Tak, teďka chytám dalšího Larvitara. Tady rovnou zapínám kameru, protože jsou tady tři, plus musíme splnit quest, protože už tam mám nachystaný ze včerejška. Tak, možná z dneška jsem ještě splnil další, teďka nevím, jak to tam je.
Jo, ty expy fakt přibývají hodně rychle. Přece jenom 3x expy, no? Přes event. Teďka. Tak, ještě tady jsou další dva. Už mi padl druhý na incense. Ale tam teda taky nebyl Shane. Když těch pokebolů mám málo, já se bojím, že nevystačí, ale snad to nějak tak budu udržovat, abych aspoň na ty larvy tady mohl mít. Ale nějaký coiny tam našetřený mám, tak kdyby náhodou něco, tak vždycky jsou tam ty krásný pokebaly z shopu, úplně levný. Takže ty to když tak můžu zachránit. Battling Ghost, tak to nic. A tady? Taky nic. Tak 262. Předtím jsme tam chytli teďka, to bylo na tomhle videu, ale neukazoval jsem vám ho, tak ten byl nějakých 220 něco a ten byl teda best of attack na 15, potom budeme muset s Valčou před koncem eventu počítat. Tak, Larvitar, Hitzen, tenhle je na really strong, tak toho nechcem, kdyby byl třeba really strong, jo, jako na 35. levelu, tak si ho asi nechám. OK, jdem na ty questy a mám tady jenom dnešní, co jsem splnil teďka chytáním 10 weather boosted Pokémonů. A mám tady Evolve Water Type nebo Power Up 3 times. Tak to možná můžu udělat potom taky. Já teďka aspoň ten jeden nechám otevřený, ten úkol. A tady je další Larvitar, hele. Tak jeden je na Incense a druhý je na Lurasi. Takže zase, jo, další Larvitar na Incense. To už třetí teďka po sobě. Doufám, že se to načte, protože dneska jako fakt mega lagy. Dneska to laguje hrozně. Už teda je skoro hodinka a půl eventu, já teda bohužel ještě nemám shiny, doufejme, že nějaký padne. Ale už jsem to několikrát restartoval, vždycky se to sekne po tom chycení teďka takhle. Že to prostě nenaskočí na to, aby se to mohli odkliknout, že ho máte. Takže tak no. OK, tak to máme a love diska ještě teda mrknem taky, protože ten shiny může být přece taky. Zlatý, toho nemám. Tak, naklikneme ho. Nic, ani nevím, jestli se budu chytat. Chytala z hlav diska? Nechytala? Tak já ho Tak, já ho chytnu, kdyby náhodou měl nějaký dobrý IVčko a my pokračujeme směrem dál, kde jsou další Larvitaři a hlavně jdu zkusit vytočit nějaký ty úkoly z těch pokestopů teďka ty eventový, koukneme se, jaký tam jsou, jestli jsou tam klasický jako každý community day nebo ne. Oh, shiny! Tak lidi, shiny je tam, teďka ho hlavně ještě chytit, takže dám goldenku. Úplně první, mohli jste vidět i to nakliknutí, protože jsem stále natáčel. Tyjo, a i těch ultravolů mám málo, jako. Dneska to nevidím moc dobře, ale tady teďka bude hodně pokestopu, jak půjdem nahoru. Mně se to seklo a já to musím restartovat. Už se to zapíná lidi, už se to načítá. Nevím, jestli bude chycený, může být chycený, mohl zmiznout aj, nebo se tady objeví znovu pode mnou. Pode mnou znova není. Yes, je chycený, je v Pokémonech, dobrý. Ježišmarja. Tak aspoň jeden už je tam, paráda. Oh, pretty decent, 507? Já jsem mohl chytit, když byl 510, ne. Tak možná jsem to teda spletl, jo, ale 510 XP, ne. Je to divný, tak jo, OK. První shiny Larvitar je tam a myslím si, že i po dlouhé době na Community Day první shiny zaznamenaný tím, že jsem měl zapít nahrávání, takže aspoň že tak. A dívejte, jak se tady spavnuje, fakt na těch lůrech pořád a pořád. Okay. Další shiny! Co si děláš, srandu? To se mi tady stalo i minule na točáku, ne? Že jsem poklikal dva po sobě. Já jsem byl u obchodky, taky dva po sobě. Ty kráso! Pecka! Matky je dobré, jo? 833 a má 2 staty na 15. Ty krásu, no tak to musím ještě stihnout. Tak, pecka. Toho můžeme i evolvnout, protože tam mám quest Evolve Water Type. Takže ještě když se chytne ten matky, tak to bude pecka. Tak, tenhle Larvitar Battling Ghost teda. O, škoda. A tady je ten matky. Tyjo, tak to bylo dobrý teďka, to bylo dobrý. Napřed mě takhle vystresujou a pak mi dají dva rovnou. To je kompenzace. Kompenzace, jo. Ty krása. Tak, takovýho vysokýho matkyba jsem fakt nechytal. Lidi, a hlavně vyšlo to počasí tady v Šumperku, takže pecka. Já jsem fakt ještě, když jsem ještě nejsem šel spát, tak jsem vůbec nevěděl, kde dneska budu, jestli vůbec půjdu nakonec. Ale dobrý, dobře to vyšlo. Tak, best of HP a tak, no je baudy, takže ten může být až 98, nevím, jestli jste to počítali přesně nebo ne. Ale pecka, nice. Takže mrknem. Jsou tam dva shiny, tohle ještě taky dám na čirou jezdičky.
Nice lidi, nice. Pokračujeme dál. OK lidi, tak teďka jsme tady. Jak se jmenuje ten gym tady? Já nevím, vodovod. Vodovod, tady prostě vodovod, šumperku, gym. A procnul jsem 39. level a nevím, neměl jsem to natočený, ale je to tam lidi další milník a procnul jsem to tím, že jsem chytl Larvitara, který měl 98%, teďka jsme ho tady chytli, má 746 CPčko, což už je teda dost hustý a power up za nějakých 7, za 5, ale to nevadí, dívejte. Atak na 15 defense, takže hlavně ten atak, takže toto je momentálně nejlepší adept na evoluci potom, takže 98% Larvitar. To je hodně dobrý, to je hodně dobrý. To už prostě je taková stovka bez maličkýho toho, takže paráda, fakt super. Tady ještě další Magikarp Larvitar, tak je prokliknem na rychlo, jestli tam náhodou nebude shiny. Magikarp má 10 CPček a tenhle není shiny. Tak jo, my teda pokračujeme dál, tohle bylo mega hustý a tady dokonce frajer má 100% a nemá teda 30. level, on je pod, takže jsme to nemohli mít použil ostatní, ale taky hustý. Ještě k tomu jsem měl o 5000 XPček a byl by jsem 30. Ty krása, takový kousek, no takže mu to vyšlo tak, 100% na 29. levelu chytl a my teda pokračujeme dál, tak jdeme. Mám tady 2-kilometrový vajíčko, tak se jdem mrknout, dneska budu, no i když tam jednomu typkovi padla 10-kilometrovka dneska, takže můžou padnout i jiný, ale samozřejmě 2-kilometrovky mají zvýšený ten rate. A shoulder, no. A tak impressive, tak to teda nic, ale může tam být i shiny z vajíčka. Takže jenom líhněte a líhněte. A tady je další Larvitar a shoulder. Teďka jsme zašli už úplně jako kdyby na konec té trasy, kterou tady chodíme. Zapli jsme tady ještě 2 lury. A ještě teda zkusíme toho Larvitara s tím shoulderem. A tam pod tím gymem ještě je tady taky hodně spavnů vždycky. Takže se mrkneme, jestli něco nebude tam. A ty questy jsou klasický, vždycky catch free, Larvitar. A jako jsou tam ty Stardusty, myslím, že jsou tam ty Ultra Bally a Pine Upky nebo Great Bally, teď si nejsem jistý, je to stejný jako každý Community Day. Takže tak, Shelder se nám načte, nebo nenačte, fakt jako dneska ty lagy, plno lidí tady restartuje telefony. Je to přetížený troška no, Larvitar Community Day přece jenom, je to drsný. Tak, Shelder, chycen, pecka. Ča. Mám 20% baterky, budu muset jít za chvilku na powerbanku. S tím nahráváním je to celkem jako drsný. Tak prodáme a tady jak stojím, tak by ještě měly být další spavny. Yes, a je tomu tak. A je tady Volmer a matky pastu to dajlem, když tak potom chytnu až mimo, ale tohodle, OK, tak ten shiny není. Tohle naklikávám taky, protože těch shiny možností teďka přes ten Water Event, Community Day a plus ještě i jiní prostě, kteří nejsou v těch eventech, můžou být shiny. Je toho fakt hodně těch možností, takže je to pecka prostě chytat teďka. Ještě navíc ty bonusy, musím si, no my už asi vypršeli ty bonusy, tak se musím zapnout znova, ať aspoň trošku expu udělám do té 40. A když se teda mrknem, 5 milionů expu lidi, 5 milionů expu musím udělat, to je jako nářez. Tak jo, to tak jde. To je tady dole. No, uvidíme, jestli tam půjdeme nebo ne. OK, tak jo, my pokračujeme dál, uvidíme se až potom ve městě. My vlastně jsme šli tady tu trasu po těch gymech a tam zpátky. Teďka nás čeká cesta na zpátek a celý nám to pěkně svítí, takže je to paráda a my vyrážíme teda. OK lidi, další dobu jsme se neviděli, chytl jsem dalšího shiny, který byl ve městě, teďka vám ho tady ukážu a byl best of, nevím jestli ho teda točil, myslím že jo, ale teďka tady, když jsme ještě přicházeli semka, kde chceme evoluovat právě Larvitary, tak se ukázal ještě jeden, ten teda byl slabý a potom ještě tady jich bylo úplně tuna těch Larvitarů, takže vám to tady když tak ještě ukážu nějak zrychleně, ale jako fakt nářez, tady se to spavne strašně moc a nakonec teda se objevili, já jsem hoďku a půl toho eventu neměl nic, potom se to někdy zlomilo kolem té jedné hodiny, takže nakonec mám teda 4 shiny, ještě je teda 9 minut eventu, takže tak a teďka tady mám ještě 2-kilometrovku, takže vylihnu 2-kilometrovku, karvaňa, OK. Karvaňa, rychle proklikáme IVčko. Really strong, tak to můžeme rovnou prodat, koukneme jestli je tady něco momentálně pod gymem. A je tady Volmer a je tady Magikarp, tak já jenom nakliknu. Volmer, Magikarp, OK, tak jo, to by teda bylo všechno a my jdem teďka s Valčou teda spočítat ty Pokémony, Larvitary a hnedka se vám ozvu zpátky.
OK lidi, tak posledních necelých 6 minut eventu už jsme spočítali, jako máme většinou daný, který už budeme chtít evolovat, protože jsme samozřejmě chytli toho 98% Larvitara, což je mega hustý. Takže já tady dávám Larvitar. Tady si to dám, jo, mám to podle CPčka, to můžeme dát takhle. A ještě asi evolnu toho 808, protože toho, to bude hodně velký Tyranitar. Takže tak, OK, čím začneme? Začneme tady tímhle typkem. 84% teda má 8000 power up a bude to prostě nějaký 34. level třeba. Takže jako fakt nářez uvidíme, jaký CPčko padne na Tyranitara. A máme teda move Smackdown. Doufám, že to čtu dobře. Říkám dobře. Takže jo, je to lepší než předtím. Je to trošku lepší na DPS než Bite a Stone Age, takže Smackdown, Stone Age jako Rock type Pokémon bude hustý. Nevím, co teďka dělám, já chci tady dát Evolve. Bývá nám 5 minut, to stíháme, ty 3 evoluce, pěkně, to bude super. Tak, Pupitar na Tyranitara. Ty krása, tenhle event byl dobrý, nakonec, jak mi nebylo dobře včera, tak jsem si to užil hodně a jsem rád, že vyšlo to počasí hlavně, protože to počasí tomu pomohlo hodně, jako chytat furt boostnutý Larvitary, to je pecka. 3344, what the fuck? Má tam teda Smackdown a Stone Age, takže pecka. A teďka teda dáme toho 98% a zakončíme to tím Shiny. Shiny budu evolovat jenom jednoho, toho best of, který tam je, a myslím, že má teda 87%, jak mi Valča počítala, takže pecka. 87% best of na Shiny, to si myslím, že je super. Toho dalšího Shiny Larvitara na Shiny Pupitara můžeme udělat když tak třeba na streamu, kde budu někdy v budoucnu dělat livestream, kde budeme evolovat všechny Shiny Pokémony, který mám a nemám je evolvnutý, takže to bude hustý, na to se těším dost. Já vždycky kliknu tady doprava. Vždycky hnedka chci čekovat IVčko znova a nevím proč. Ale jako 98%, to mám fakt radost. A ten týpek, nevím, jestli jsem to už říkal, ale ten týpek, co měl toho 100%, jo, co nebyl ten 30. level, jak měl 29 a pak kousek od 30, tak on měl dokonce shiny 100%, jo, já jsem si toho nevšiml, protože ten Tyranitar není nějak extra hodně rozlišný. On když mi ho ukazoval, tak jsem viděl 100%, říkám hustý, ale on měl dokonce 100% shiny, takže to je nářez. Smackdown Fire Blast, tak to když tak potom ještě změním. A teďka tady teda mám 4 shiny. 4? Myslím, že mám 4. 1, 2, 3, 4. Jo, vychází to. A tady tenhle 423 CPček je 87%, takže jdeme na to. Za event jsem nachytal tyho nějakých 300, 400, asi přes 400 candy, což je jako nářez. A takhle evolvnout prostě jenom 3 Tyranitary, to máme rovnou 375 candy, takže víceméně to, co jsem si nachytal, tak hnedka teďka evolvuju, takže je to hustý, že se toho dalo tolik pochytat. Wow, fialovej Pupitar, tak ty kráso, ten vypadá dost dobře. Toho bych nechtěl potkat někde ve tmě, jo, kdybych prostě šel domů třeba a tam na mě vybavl tady tenhle. No. OK, a teďka jdeme na to. Shiny Tyranitar ze Shiny Pupitara, 87%. Jsem spokojený, mám radost, že nakonec tam nějaký ten best of padl, ale i kdyby nepadl best of, tak mám radost, že aspoň minimálně ti 3 Shiny Larvitaři padly. Doufám, že padly i vám. Určitě mi napište dolů do komentářů, co jste pochytali vy za event, jestli jste nachytali nějakýho dobrýho Larvitara, jestli Shiny a kolik když tak Shiny. A jo, vždycky, když je ta troj evoluce, tak je dobrý mít aspoň ty 3 shiny, že jo, abyste měli potom klid. Takže 1750 CPček není moc, to když tak potom budeme powerupovat. Třeba na nějakým livestreamu můžeme vypowerupovat Tyranitara, ale spíš teda asi dám tomu 98% ještě něco, ale uvidíme. Můžeme samozřejmě oba dva. Smackdown Crunch, takže pecka. Smackdown tam je. Přemýšlím, jestli ještě by si to zasloužil nějaký další Larvitar nebo ne, ale já myslím, že když už jsme evolvnuli 3, tak si myslím, že to úplně stačí. Tady mám ještě nějaký really strong pochytaný, co má jako hodně CPček. Tady ještě 785, ale já myslím, že to úplně bohatě stačí. Ale co ještě se vám chci udělat? Kdo si ještě zaslouží evoluci tady v téhle dnešní epizodě, tak je lidi určitě ten Mudkip, ty kráso. Mudkip 833 CPček, HP attack, no about it, má 98%, tak toho rovnou dáme teďka taky a tím splníme i evoluci toho water type Pokémona. Takže tak, a momentálně 13.59, takže za minutku i končí event, já jsem se díval, že tady žádný Larvitar není, takže už ho ani nenaklikávám. Teďka jsem tady fakt za rohem prostě chytl ještě jednoho a předtím teda byl jen ve městě a to bylo zrovna ve chvíli, kdy jsme si dali zmrzlinu prostě a ani jsem se na to moc nekoukal a zrovna tam zaspadl, takže to bylo hustý. I ten začátek víceméně prostě byl mega hustý prostě, jako takhle dát dva naraz a ještě mě tam potrolit takhle. Ach jo, ale jako dneska ty lagy nebyly moc jako pěkný, co si budem povídat. Tak,
Teďka taky. Teďka taky se tomu moc nechtělo. Tak, pojď na to. Uvidíme, kolik bude mít CPčko, protože tenhle matky je fakt vysoký. A on taky myslím, že z těch starterů jde na nejvyšší CPčka. Teďka tady začalo brutálně svítit slunko. Ah! Ty kráso, 2400, to je slušný na startera, hnedka takhle na 30. levelu víceméně, protože má 5000 na power up, water gun a surf, OK, tak teďka jdeme dolů a ještě tady mám ten, hele, Larvitar, ještě, tak to už asi se mi ani nenaklikne, už je 14.00, yes, failed to install the module, tohle se mi teďka stává často, už se i teďka změní splavny, jak vidíte, tak to tady úplně naskákalo jinak, jsou tady dva synové, teď jste mohli vidět, jak to vypadá, když skončí event. Bohužel tohle je třeba i špatný na tom, že když nakliknete nějakého shiny a chytnete to počase, myslím, tak se to děje taky, ale hlavně na začátku eventu někdo naklikl shiny, prostě chytl ho a pak tam měl úplně jinýho Pokémona, takže bohužel ty bugy na začátku, na konci jsou, ale co se dá dělat. A teďka teda tady claimnu ten reward, uvidíme, co tam bude za to Evolve Water Type, protože jsem to ještě nedělal. OK. Steel, tak jo. To je takový Pokémon, že prostě, no, co na to mám říct. Ani nemůže být shiny, takže škoda. Baví mě hodně mě baví plnit ty úkoly, kde může být nějaký shiny Pokémon, takže určitě ještě nějaký ty úkoly vytočím. Já většinou prostě hledám nějaký ty, kde může být encounter Pokémona, protože jako dostávat úkoly, kde dostanete Pokébaly nebo revivy a tak, to mě prostě nebaví. Baví mě fakt chytat Pokémony za to, abych ještě dostal dalšího Pokémona, takže asi tak. OK, já doufám, že jsem řekl úplně všechno, co jsem chtěl. Snad jo, když tak vám to ještě dopíšu tady jsou teďka dvě legendárky, ještě možná se na jednu půjde. Nicméně my pokračujeme se najíst, naobědvat, protože jsme nejedli, teďka měli jsme jenom tu zmrzlinu samozřejmě, takže asi tak. Nicméně lidi, pro dnešní video teda všechno, určitě mi napište, jak jste napadli na Community Day s Larvitarem vy, budu moc rád, pokud dáte na video like, jestli se vám líbilo a určitě tam zanechte i ten odběr, který je dole, abyste se přidali k nám a potom se dívali na další videa. A samozřejmě si zaklikněte ten zvoneček, co je u odběru, aby když vyjde další video, tak vám hnedka vyskočí notifikace, že už vyšlo další video, abyste se mohli co nejdřív kouknout. Tak jo, uvidíme se příště, mějte se hezky a čau.